ってるもん。ich denke da ne Kanas a to není jak po 30. u nás bez nás. Já se slyším dobře teda. Thank you.
Karla Jaromíra Erbena.
rád, já jako vím, že my nejsme žádná extra třída. Taky spíš jako slabší. Když tady nebyly děti, jak by řekli, že to byla píčovina. Dobře, ale teď tě nás vážně. Já vám asi nebudu říkat, tak teď děláte Circle Pin nebo Wall of Death, to je zbytečný. Ale teď je nějaká píseň, ahoj. Nějaká rychlejší píseň. A vidím, že je tady spousta lidí, které to baví a odchází. Takže dávají teďka nějakou bambitku dvě nebo třeba pohádku. S Tomášem Klusem. To je nebezpečná banditka. Ne banditka, bambitka. Dávají to v 50. hodině na ČTP. Vinovat
online za 600 korun. Děcka, já jsem vlastně rád, že tady hrajem, protože sice jako vy se nebavíte, ale my se bavíme. Tam vidím Petr Uhlíř, on lítá s letadlem, ale ne teda jako s nějakým bojovým, ale s takovou mrtkou malou lítá nad polem a teď si tam štepuje kalhoty snad. Petře, teď se snažíme, tady pod tím je krev. A já vám řeknu, co bude za písek moment. A taky bude písnička o Putinovi. Jmenuje se to Seventh Hell. A je to prostě o člověkovi, který je hříšník, hajzl a přijde do pekla. Nebuďte jako Putin. Thank you.
Chceme ještě přidávat? Chceme ještě jednou? Lorská vás jítá v pekle! Yeah.